A policie, dobrý den. Dobrý den, já bych chtěla nahlásit, že na zastávce autobusové Luka na Praze 13 jsou dva nějaké a buď opilí nebo cvetovaní rodiče s malým dítětem. To je slušný, 309. Nejsou schopni ani chodit, až je tam mají k tomu malé dítě, tak jestli byste se na to nemohli podívat. Já tam pošlu, ano. Dobrá, děkuju, nashledanou. Ještě. Tak, super. 412. Ty kráso, vidíš to? A já jsem ti to říkal. Tak prosím tě, slečna, 4,12 promile, 4,12 a pán 309, 309. Nejde o to, jak to máte daleko domů, ale prostě máte tolik promile, že to prostě absolutně není možný. Chcete si dechnout po druhý, já vám klidně druhou dechovku udělám. Tak můžete ten druhý pokus. Jo, furt to jde nahoru. Tak si vyžádala dokonce výslovně druhou dechovou zkoušku, že se jí nezdálo, že má 4,12, tak si to zopákla a měla to za 4,35. S tím, že teda jsme kontaktovali místní oddělení policie, hlídka nám přišla na místo, to společně jsme teda prověřili ještě jednou ty totožnosti, pokusili jsme se zjistit nějakého příbuzného, který by byl střízlivý a byl schopný postarat se o dítě, což bylo negativní, žádný takovej není. To už je samozřejmě v kompetenci státní policie, těm jsme to předali přibližně v čase 17.40. Následně jsme poskytli asistenci a v tuto chvíli si to kolegové dořešují a my se vracíme na služebnu sepsat úřední záznam.